koníček, koček, milion. My jsme žáci třetí B, bereme však na sebe podobu vejíce, žirafičí krabice. To je pěkná směsnice. Čau, čau. Koukej, jak mi to sluší. To jsou siláci a ty patří. Já nevím, jak se na tu lopatu sedá. A co uděláte, Ježibaba? Co vás v té škole učí? A sedne si tam sama. A děti, pomůžete nám tu babu strčit tak do pece? Pojďte, tak děti, hodíme ji do pece. Ho! Jo, nechce! A je pryč, a je baba. Pryč. A už si můžete otrhat perníček. Už nám nikdo neublíží, žádná Ježibaba. Co my jsme? Jsme vodníci. Jsme tady dva nebo tři. Co myslíš? Jak se máš? Hej, babičko, moc krásně, děkuju. To je dobře, já jsem ti něco přinesla. Jabíčko, já jsem ti zpětelně pro tebe krásné šťavnaté jabíčko. Dej si. Ne. Děkuju, babičko, ale já pro tebe nic nemám na oplátku. Já budu ráda, když si na ním pochutnáš. Ty jsi ale hodná babička, děkuju. Sněz ho. Děkuju. Hlavně brzo. Na babička, ona mi dala tak krásné jablko. Trpaslíci a zpívají si veselé. Hej ho, hej ho, trpaslíci jdou. Sněhurka nám umřela. Bože, co se jí to stalo? Sněhurka nám umřela! Princi, ty jsi mě vysvobodil. Děkuji. Já se mi to nepovedlo. Tak se příště. Jsme za houbičky. Jaký jsme houbičky? Jaký jsme houbičky? Jedovatý. A neví, neví. Neví. Tak teto Peťo, co uděláme, když neví? Nedostane nic. A zahrajete si karty? Hrajeme o peníze. Peníze falešný. A to nejsou falešný, ty platí v pekle všude. Je to ta karta? Yeah. A je kouzlo. Zlobej, to je pravda. Nechtěj chodit spát. No, tak pravda. Nechtěj si čistit zuby, nechtěj no, se chodit koupat. Tak to byla lež. Pořád se jenom lítali venku. A zuby. Máme jednu extra. Tady je to moc jednoduché. Máme bludiště. Je to složitý. Já bych tebou tak, já bych chtěla najít jídla se houbičky. Najdi houbičky. Ale to není jedla. Nedostaneš odměnu. A pověděl teda, jedním tím. A prosím, vyzkoušej si můj střevíček. Pasuje výborně. Ano, pasuje. Ten je příliš malý, to nejsi ty. Je tu ještě někdo, masko? Ten nikdo není. A kde je tamhleto? To je naše stůčka. Prosím, vyzkoušej si ho také. A to ten tobě padne výborně. Jsi to ty. Moje... Ano. Tak, hodnete pohádku? To dáš, mi to nežíš.
děkuju. Ty už to máš v předešlýho pytliku, běž. Ale koukej, i Marty si jde. Howie, ty můj homie. Jsem dost tlustej, Mar. Můj homie. A potřebuji pomoct najít. A chytáme tady krávy a všechno. Pomůžete mi? Jasně, jasně. Jo? Tak pojďte. Je těžko. Nikdo nechytí. Máte ho? Chytnete ho? Musíte ho chytnout. Pojď ještě. A pojďte. Tak teď si pojďte tam. Tak pojďte se mnou děti, pojďte. Pojďte, umíte zpívat. A. Písničou jako ptáček. Nic se nedělá v oblasu. Ptáček vyletí na obláček, prospěvuje sluníčko. Té, jaký jsme se vosli pohádce? Obušku? No perfektní. A tady tulák nám zahrál písničku pěknou. A co v té pohádce dostal za odměnu? Ne, jitrnici, jakou? Kterou svět neviděl. Ty nebudete smutný, ty pohádce ještě nějaký oslíček, který když jsem otřás, tak něco z něho spadlo. Tři. Já jsem říkal oslíčku, otřes. A co z něho spadlo vždycky? Prach. Nějaký zlaťák. Pojďte se podívat, on mám tady oslíček, něco nám otřás. Dáme se nějaký oslíček. Dáme si ti sebra korunku. Protože kdo se nerad usmívá, to je starý proti vám. Jdeme tudy! Hej! Na světě je přece krásně. Jdeme.